Ahoj, jsem Jakub a dneska to tady bude o aplikaci Partizán. A nejenom o aplikaci, bude to i o kamerách Partizán, zejména tady o té kameře, kterou tady máme připravenou a kterou si za chvíli připojíme k aplikaci a ukážeme si, co potom všechno ta kamera umí. Začneme tím, co je vlastně tohle za kameru. Je to poměrně zajímavá kamera od Partizánu. Je zajímavá tím, že má dost vysoké rozlišení. Má 5 megapixelů a je vybavená funkcí Starlight. Což v podstatě znamená to, že i v noci tak máte čistý a hlavně barevný obraz. Protože to ne úplně každá kamera zvládá. Valná většina kamer, které mají noční vidění, tak jsou jenom černobílé anebo v takovém tom nazeleném odstínu. To je kvůli infračervenému záření a tahle kamera vám to bude natáčet barevně. Co se týká dalších věcí, je vybavená autofokusem, je to kamera, která je schopná být napájená i přes spoje nebo klasickými 12 V a hlavně držák kamery tak je z kovu, takže vydrží i útoky vandalů a vlastně úplně všechno, co by bezpečnostní kamera jako taková tak měla vydržet. No a teďko už k připojení. Jako obvykle začneme tím, že já si tady zapnu nahrávání obrazovky, protože jinak to zase zapomenu a nenahraju vůbec nic. A když to poběží, tak si najdeme aplikaci Partizán. Aplikace Partizán je úplně jednoduchá najít i ve vašem App Storeu. Prostě napíšete Partizán a první, co vám vyskočí, s největší pravděpodobností bude právě tato aplikace. Když ji otevřeme, hnedka tady na začátku je potřeba zaregistrovat, to já už jsem a to znamená, že já můžu už rovnou přidávat další zařízení. Takže kliknu tady na plus a vyberu přidat zařízení. Většinou skenujeme QR kód, ale jelikož to děláme v každém druhém videu, tak dneska to uděláme trošičku jinak a kameru připojíme za pomoci LAN sítě. To uděláme tak, že tady klikneme na vyhledávání v síti LAN. A necháme skřítky v telefonu dělat jejich magii. Tak, tady vidíte, že kameru jsme našli, takže se k ní připojíme. Tady je spousta čísílek a písmenek, to jsou MAC adresy. Ve většině případů, a obzvlášť pokud připojujete třeba jenom jednu kameru, tak není potřeba je vůbec řešit, všechno se udělá automaticky. Tady další, to je přihlášení se do kamery. Tady vidíte, že uživatelské jméno je admin a vzhledem k tomu, že je to naše první připojení, předpokládám, že i heslo bude admin. Tak, samozřejmě. A teďko to po nás chce, aby jsme kameru pojmenovali. Pojmenujeme ji jako kamera číslo 1, protože jako obvykle postrádám fantazii. A už vidíme, že je tady v mých zařízení. Teďko, když na ní kliknu, tak vidíte, že všechno funguje. Ještě vypnu mikrofon, aby nám to tady pro jistotu nevazbilo. A je vidět tady můj obraz ze strašně lichotivého úhlu. Už lepší asi nebude. Tak, teď, když tady máme na co koukat, tak si můžeme ukázat i další funkce té kamery. Je vidět, že nám to tady ukazuje datum a čas. A tady, co se týká tady toho posuvného slajdu, tak to je náš archiv. Tady, když kamera bude nahrávat, my si můžeme zvolit libovolný čas, na který se chceme podívat. Takže v případě, že náš bezpečnostní systém nám třeba nahlásí alarm 25. srpna ve 2 hodiny, já tady v kalendáři vyberu 25. srpna, 14 hodin, kliknu na hotovo a hnedka se mi najde ten přesný čas záznamu a já se můžu podívat, co se tam v ten moment dělo. Tak, další funkcí tak je tady, čekejte, já musím zase zrušit tady kalendář, to se mi vůbec nepovedlo. Dobrý, jsme zpátky. Tak, když jsme se teď vrátili zpět, tak se můžeme podívat na další funkce. Hnedka první funkce, kterou tady vidím, tak to je vyfocení obrazovky. To je celkem logický, stačí kliknout, tady po nás při prvním chce, aby jsme potvrdili, že může ukládat. Takže takhle stačí kliknout, fotografie se vám úspěšně uloží, nemusíte řešit o tom nic dalšího. Stejně tak funguje nahrávání videa. Kliknete a je to. Tady mě to teďko vyhodilo z té aplikace, takže já se musím vrátit zpátky. Připojit se opět do zařízení. Dobrý, už jsme online a se všechno běží. Tady další tlačítko, tak to je stlumení, popřípadě zapnutí mikrofonu.
Hnedka vedle toho i reproduktor. A tady je ovládání. Kdybychom měli otočnou PTZ kameru, tak tady tímhle s tím ovládacím, nebo piktogramem, to je asi nejlepší vhodné slovo tady proto, si můžeme tady potom nastavovat, kde tu kameru chceme mít, kam aby nám koukala, kam ji chceme otočit. Další věcí, kterou tady máme, tentokrát už ve spodním řádku, tak je pozastavení, přehrávání záznamu, na který koukáte. Tady hnedka vedle toho záznam můžete zrychlit, nebo popřípadě potom, když ho zrychlíte, zase zpomalit, podle toho, jak potřebujete. Tady je další nastavení a tohleto vám ukazuje, kdy při záznamu je prostě jako video, kdy to zachytilo pohyb a kdy to spouštělo alarm. Další důležitou funkcí, kterou tady najdete, tak je proklikávání časové osy. To je tady ten malý čtvereček s číslem dole. A to, když se na to podíváte, tak vidíte, že se vám tady mění ta časová osa. Takže když to dám na 60, mám tam hodinu, když to dám na 100, na 30, mám to po půl hodinách a tak dále a tak dále. Poslední důležitým tlačítkem tady tak je rozlišení. To je tady tohleto HD a když to zaklikneme, kamera začne natáčet ve vysokém rozlišení. Potom samozřejmě u kamery najdeme i další funkce. To najdeme zase tady pod těmi třemi tečkami. Klikneme a vidíme, že můžeme nastavit sdílení zařízení. Objeví se nám tady takhle QR kód. QR kód může naskenovat kdokoliv potřebuje, právě v aplikaci Partizan, a je tam vlastně okamžitě připojen. Nemůže to být jednodušší. Doslova to nemůže být jednodušší přidávání dalších uživatelů tady do té kamery. Tak, další věc, kterou tam můžeme udělat, tak je přidat do cloudového účtu. To je pro případ, že využíváte cloud, do kterého ukládáte vaše data a můžete tam kameru potom libovolně nějakhle přidat. A jako poslední, tak je tady nastavení zařízení. Tam už se dostáváme do poměrně složitějších věcí, není to úplně pro každého, ale tady to hlavní nastavení, tak je pro vás asi název zařízení, který můžete libovolně měnit, kdybyste kameru třeba přesouvali. Jsou tady hesla přihlášení k zařízení, kterou taky samozřejmě kdykoliv můžete měnit. A je to hnedka jedna z prvních věcí, co byste měli udělat, když si pořídíte novou kameru, nenechávejte tam defaultní hesla. Valná většina výrobců používá heslo admin a přístupové jméno taky admin a je to první věc, která někoho napadne, když se vám bude chtít dostat do ovládání kamery. Další věc je tady servis, tam nastavujete zařízení cloudu a potom poslední možnost odstranit zařízení. Na to, když kliknete, tak odstraníte zařízení. To se taky vysvětluje poměrně samo. Tak, teď se tady vrátíme úplně na základ a tady vidíme, že na hlavní stránce máme ještě potom další možnost nastavení a to je nastavení vašeho účtu, vašich zařízení a zpráv, co vám aplikace posílá. Když se tady na to podíváme, tak vidíte, co všechno tady z aplikací Partizan nebo z mojí aplikací Partizan se už dělo. A vidíme, že třeba naposledy ve čtvrtek 12. srpna, tak se aplikace aktualizovala. Tady najdete všechny tyhle informace. No a jako poslední, tak tady máme nastavení, kde můžeme nastavit další věci, jako je třeba nastavení PIN kódu pro aplikaci, nastavení videa, takže tady můžeme nastavit, jestli chceme vysokou kvalitu. Už nám to tady píše, že to není úplně dobrý, že to bude stát spoustu dat. A tady zachování poměru stran a kolik tam chceme mít kamer na obrazovce. V podstatě, když máte jednu kameru, chcete jenom jednu, jakmile jich máte potom víc, už by to mohlo být takový, že na těch jednotlivých kamerách nepoznáte, co se vlastně děje a proto si to tady můžete nastavit tak, aby vám to vyhovovalo. A jako poslední, to je nastavení PTZ a to v podstatě znamená, nebo vás to zajímá jenom v případě, že máte otočnou kameru. A tady nastavíte zobrazení tlačítka pro ovládání otočné kamery a nebo invertujete ovládání, podobně jako na ovladači třeba u PlayStationu. Tak, tohleto je pro dnešek všechno. Tady jsme si ukázali to nejdůležitější z aplikace Partizan a tady je naši kameru Starlight. Podívejte se na naše stránky, tam najdete mnohem víc informací a když by vás bude zajímat ještě něco dalšího, co jsme dneska ve videu nezmínili, nebojte se nám zavolat, všechno s vámi takhle vyřešíme, probereme a najdeme pro vás to nejlepší, co se týká zabezpečovacích systémů a kamer. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa.